tohle dílo jste viděli. Modify. Mě 21 nábojů, jo. Bum ho. A tenhle ten měl 62. Takže to nabijem. Co teď s tím? No já nevím, no jestli to jako nějak teda... Vole. Je buzík, ty vole. Sebereme samozřejmě zase baglet. Dneska asi 58. Jsou nějak sekli klávesy, nebo co to tu jako mělo být? Nebo klávesy? Já nemohl střílet nic, nemohl si přepínat. Kybulšit se stalo, no. Zdali lidi historicky jedna z dalšího dílu naší série z Apocalypse Now modu, kde se teď podíváme rychle na lootování těch bugliků, než nám to tady hezky zmizí. Takže dáme pěkně tady eye candy. Jo, vypnu samozřejmě tady ten praštěný obojí rovnou vypneme. Potom zkontrolujeme tady stav baterie. Tak to máme dolutováno, takže já bych to udělal takhle, že teď naběhnu pěkně zpátky domů. Koukneme se, co jsme teda nalutovali, zapnu tady zpátky ten sráč. Kouknu, kolik se teda, jak solárka vlastně teda vůbec jako jedou. Celou plno, to si děláš prdel, tak výkonný, já se podívám ještě. Jestli jakoby 150 output, takže to je jasný, a tady output je kolik. Jo, tak ono, já jsem to nezapnul, jsem si taky zapnul, jo. Počkej, proč to je mi nula? Je to jenom normálně běžet, ne? Mám tady jiné wire tool. Hej, to potom zkontrolujem teda. Přijde jako divný, že tam není... Max output. Power 0. Hej, to prvníme. Takže se podíváme, tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Či 9, jo. Tak, já bych to udělal teda klasicky takhle. Dobré, dáme do prolety, co umíme, jako nepotřebujeme to, přečtu to, ať už máme konečně skrku. Humvee, ok, přečteme si. Tak, co teď? Co zjeme teď ten křáp? Jerky. Ok, bordel. Tady máme nějaký ty hovadiny. To hodíme na prodej, jo, to nehodíme na prodej. Budeme muset prodávat, takže to je jasnečka. To budeme muset prodávat to hodně. Tak, tady mám ještě taky nějakou tu. Do bordu nějakou barvu. Nějaký mod. Tak, co tam tady droplo? Ještě bych to možná viděl tak, že to rovnou budu opravovat. To je taky šest. Zajím se bude nějaký tady ještě steel k sobě. Opravíme. Ničemu čmačeta nechci, motoru nechci ročit, nej, co to je. Dobře, přesís. K ničemu. Jo, legendární, cože. Tak počkej, to ne jako, to jako ne. Modify. S bohem. Dej mi to. Modify. Legendárka. Nebýt to pořád stejně, já si tam to radši nechám. Stojí starou, kdyby náhodou bych jako neměl čím opravovat, jo. Steel is bullshit, co tohle to tady to.
to je fiber. To nechám tak, jak je. Opravit, opravit. Skrepnujeme cestu. To nic. Rocket launcher, to nic. Skrepnou, no a opravíme. Čekaj, to je legendárka, není ne? Nebo to je legendárka. Já jsem nacpal ty legendárky, já nacpal jsem. Ne, to si můžeme legendary, že to je mrtka. Taky nic. M60, dron. Chivork, sniper rifle, bullshit. K ničemu, zrušíme. Dobré, no. Tohle to je mod, který možná se bude hodit. Já vůbec nevím, jak to tady mám. Nevadí, pojď, technik. Hop jsem s tímhle. A teď. Jo, ještě. Samozřejmě, moment. Náboje, bomby. Stavba. To nechci teď vůbec. Horda. Takže. Ten, to je do prdele. Pickaxe. X. Shovel. Tak jenom projíme. Jo, a ten. Rychlo jíždě. A ten je na respír, ne, já to asi bohužel nebudu. A takže takhle. A teď to ještě dáme, takhle pěkně. Sem dáme, co opravíme taky. A taky sem vrátíme tohleto. A ještě opravíme. To mě ale zajímá, proč tohleto? Referky to jsem si někde udělal, ne? Neudělal? Takže jsem udělal tohle, takže to bylo stačí, si vezmu k tomu tech trash. A tady nechám velmi dělat ty referky, ty, ne, jak si dělat ty referky, jsem, jo, tech trash jsem debil, si dělal něco jiného. Referky, to jsou ty duct tapey, springy a to. Takže to z tech trash je do prdele, duct tapey. Springy. Málo springů. Iron. Děláme takhle. A koukneme si ještě na ten, rozumíme se, podíváme ještě na, dáme si tu stavbu, se ten vartu. A teď ještě jedno. Tohle to vede do baterky. Baterka vede. Ještě je to. Odsaď to vede sem. Jo. To vede klasicky normálně sem, že jo. Musí prostě, to prostě funguje, anebo jsou rozbitý, počkej, nebo jsou rozbitý. Nebo jsou rozbitý, ty. Ale on to asi nemá jede, protože... Pět, jasný. To je proč, protože to tam neukazuje, ten to vždycky ukazoval. No díky, každopádně uděláme takovej... já nevím, kolik potřebujeme vlastně těch... 8, ty vole. Ty vole, 8. Tak to moment. Si vypí. Vezmeme si tady sugar baťáka, počkej, sugar baťák a samozřejmě ještě granát. To uděláme. To určitě uděláme, pak se uděláme na skilly. My jsme dělali, co jako všechno jako zvládneme. To je něče zajímavé, jestli náhodou tady nejde horda, vole. Protože jako...
Jsi dobrý. Tak. Co to bylo? Co, jaký to bude dál pecky tak už? Každopádně. Koukneme rychle. Ona měla restock asi zrovna, to vypadá, že to bude parádní. Hunter class, třikrát jo. Stack of call, super, má tady ještě nasety. V podstatě, když to takhle čekej, šlo by to nějak product name? Šlo by to... Co nedá takhle jako udělat? Hej, asi bych kupoval normálně suverénně za ty prachy, ty suroviny, jsme tam museli často chodit těžit, protože vlastně ono jako prachu bude mít asi dost tohle, když se podíváte, že vlastně to jsou 2500, to taky jako jo. Takže to je jako úplně easy, hobostů, speaker hall, gunpowder, to potom koupíme asi zase. Hele má, jde, stovku má, ty vole. Takže takhle, a udržubu, ty dostaneš teprve. A jdeme na to. No, tak jsme udělali zase další jako 200 tisíc, takže začneme nemá takhle odsaď hezky od toho resources, takže naval pěkně tohle, naval tohle, naval gunpowder si nechci jiný, naval je ten i právě ten. Taky peněcky, oleje málo, to day, oil shield nepotřebujeme, tech který žák, je to narovej, cukers, třeba iron, tak jdeme dál, jsou jako mody, to mě úplně trápěj, tady máme jasný, jsou kraviny, jako polyméry, taky narvy, hobostů si také vykoupíme, máme na to chuť. To samozřejmě, first aid kit to se hodí vždycky. Beaker radši jeden vezmeme, kdyby náhodou. A to jsou bullshity, to nepotřebujeme. A jdeme sem. Stack of iron. Tam by dej. Anvil se to endaj, se to musí vyrábět. Je to dej. Stvar se jsou blbý. Má je v pohodě. To mi taky dej, to umíme, shotguny, dron, mě trápí, oil shell, jako nepotřebuju možná ani extra, jako náboje jsou k ničemu, to stojí za prd. Hunter class třikrát, jo. To se musím podívat, kolik jich vůbec můžu jako dát, vytrát samozřejmě. Hunter... Tak dvě jsme mohli koupit jako asi Hunter, koupíme dvoje. Ještě jsem tady wood nepotřebujeme, stack of wood k ničemu. Skrapneme tady ty věci. Koupíme ještě tady oil shale, cares. Tak to bychom měli, to skrapneme. A teď, co ti tam stalo, Tome? Jsi tam nabitý do prdele. Je, pardon. Ještě bych klidně dojel k tomu druhému debilovi nejradši. Ještě bych zrovna i něco koupil. Ale, ne, ale teď se to nechce dělat. Je, uhni. Debile. Napadlo mě, jestli bone shift neseká jako rychle, že bych, já to máte, jedna, dva, jo, to by mohlo být jako rychlejší, ne? Tak, jako řeknu teda ten bone shift samozřejmě šel rychle dopryč.
Ale to sekání je fakt jako znát jako. Jasný, mi to dej teda. Teď teda. Naběhneme zpátky. Naházíme tam nějaký ty věci. Tak, to otevřeme všechno. Mezitím tady teda, když už si to mám u sebe. A gunpowder. Parádní. Zase pryč. Sežer to. Tyba, debil. Co nás... Přečtám se ty dvě knížky. A pozor, jo. Než začne něco dělat, tak potřebujeme. Rady. Ne, kurva, jak se jmenuje? Anty? Ty, jak se to jmenuje, ty vole. Jo, Radiation Removal. Advanced. Schematic. Materia, polyméry, 4000 a Residata. Raster data, polyméry. Radiáč. Anti-Radiation Advanced. Bum. Ale super, na dobrý. Na super se podíváme. Nalazím tam zbytek, to co nepotřebuji, to co budeme prodávat nikdy jindy. To se hodím do nějakých technických věcí. Tool and Dice Set. Tool and Dice Set. Ty vole, neser mě. Kurva. Na, jsem, že tady chybí prachy, jo. Nebo takhle, no. Hodím tohle. Do prodeje, tady naházím. Já jsem, kam házím prachy? Já tady neházím nikam prachy. Já jsem vše nespotřeboval. Když vidím tohleto. Nedá se z toho udělat gold ingot, jo. Jeden stojí 355 a ingoty. To je hodnější, no. Z tohle teda nic není, třeba silver ingot, hele. Dobře, tak moment, tak to ještě tady, co dělám? Tohle taky nic, tohle by nemělo nic být, jasný. Diamant, je caj, pozor. Je takhle. Tak to nic. Takže takhle. Pojďme k tomu, ať je to jasný. Tak a teď, samozřejmě přečteme, ano. A teď Red Mod, Advanced, a ty potřebujeme co? Glue, Mechanical Party, chci se dopinnout, takže vím hovno, a jenom Steel a Generic Notes. Steel, Generic Notes, jasný, a jenom jenom jeden, dobře, nevadí. Až bude víc, uděláme víc. Toto taky dáme do bordelu, kam to dávám. Dám do bordelu. Jo a do farmingu nacpu si rovnou i ten bone shift takhle. Bych věděl, že to mám používat. A teď jo. Skilly si koukneme, protože máme strašně moc skillů. A teď já bych chtěl ty advanced weapons. A na to potřebuji teda co? Potřebujeme 16, takže. Máme. Bum ho. A já se chtěl udělat brokovnici. Brokovnice. Shotgun crafting. Můžeme až osmičku si dát. Jo, jasně, já jsem určitě tohle. Dáme si teda... Jsem učil armor crafting. Dáme si tady... Machine gunner crafting. Dáme si ty shotguny teda. A mě zajímá, teda, to je tady, že jo. Advanced Auto Shotgun, spoustu stýlu potřebujeme, až ty party. Takže zbraně, části. Shotgun. Tak to srovnám. Já, tím jsem skončil, jo. Ne, shotgun parts. Tak, počkej.
Čím je stock a long barrel. Vždycky long barrel a má je stock. Teď máme všechno. A steel. Crafting. A teď mě ještě zajímá. 3000, jo. Totálně drahý. Iron, tady vůbec žádný není. Proč to není iron? Tady se dělá titanium. Tady je to teď úplně... Jo. Tady uděláme nějaký forge steel. Tady se udělá i olovo. Olověný bullet case. Ty bullet typy. Tady i bráz, tady si potřebujeme, tady se málo kleje, že se nasázíme nějaký klej. Takhle. Můžeme hodit teda i výsledku, můžeme hodit i sem. Protože máme stejně hodně. A tady nahodíme ještě nějaký cement, což je proč ne. A zase tady můžeme dělat baletypy. No a teď mě zajímá náboje a pumpy, náboje, jo. Co dáme mesem a sem si dáme na mám místo tam ty zbraně, jsem svém brokovnici. A mám tady steel shotgun shells. A co jakoby, kolik mám hodně, mám spoustu těch normálních shotgun shellů. Jo, takže bych to takhle posunul o jedna. Já vím, že se to jakoby úplně vyplatí z tohohle toho jako hlediska. Teď, ale počkej, kolik to má slotů? Na... 6, jo. Piču. Tak, moment. Klidně tam můžu nacpat tohle. Magazín. Jasný, magazín. Modify, sem dáme ten lepší, sem dáme ten normální. Magazín, jo, bych mohl udělat ten lepší magazín. Magazín, koukám tady nějaký shotgun. Jo, počkej. Jde tam dát jako vyloženě ten, se to musí dát tamto. Tak je to tam dát. A jde tam dát tup i tohle. Počkej. Jo, víte co jako jo? To je for pump shotgun. A tohle to je taky for pump shotgun. Tady je of shotguns. Aha. Ha, teď co jako? Děláme či tohle a udělám radši... Musím i tohle udělat. Každopádně. Tohle to je jasnička. Už ne full auto, ne full auto je, že jo. Silence je blbost. Se mi nelíbí, že tam dáme tenhle i laser, to tam taky neuškodí. Takže když to děláme. To má damage, nějaký tam má. Tam všechno může být, jo. Jasně, 24. 24 s tím, že tam... Jo, blast mod, král. Tak to vlastně nepotřebujeme ani tenhle ten... Tohle toho. A ty mi tak došlo. Ten advanced blast mod tady. Aha. Hohoho. Chybí springy, hej. Nemám springy. Potřebuji udělat springy a to bude asi důležitý, takže já nejdřív udělám to, že počkám na ten jeden. A springy, pokud dobře vím. Jsou ale až tamhle, jo. Těch je moc. Já bych prostě do nějakého, čili je ta supina. Tady. Tam si jedeme.
A... dělám to takhle. Jednička. Tak, super. A... musíme něco, musíme udělat teda nějaký tyhle ty, ty springy, že taky nemůžeme robit všechny ty, ty vylepšený... Já jsem si to asi dal inventář, že jo? Tyhle ty vylepšený mody bez těch věcí, jo. Co to jsem to viděl tady? To jsou trapka. Pak skrýváš, to nevím k ničemu, bordel docela, ty nevím nic. Ale dej si med, pojď sem. Tak já si budem nějaký barák. To je, ty vole, to je hustý. Ten chyb, vybereme ty boxy. A zaujala mě tady ta galerie, ty vole, to je zpátky dobře. Myslím, že auta jsou dobrý zdroj springů. Já těch, právě tady trošku víc. Dobrý. Aha. Pozor. Chtěl by to mít ty, ty lepší náboje, no, určitě, jako. Mít ty biznismen, jo. Bagulo. Tady mají věci. Co mi bordělo tady? A poliméry. No. A... mrtvola, to nic. Co to je, vole? Co to proběhlo? Tam se ale nějaký kraviny, to bylo, vole, třeba... To byl ten, ne, ty vole. Počkej, počkej, to je. Tohle je třeba demolišák, jo, to je jasnička. Ale trapný je demolišák. Dobrý, já bych šel tady nahoru teda. What the fuck is this? Kolik těch tu je, ty vole, tady jsou. Biker ferálek.
Má se to trošku víc, ale... Tři pomalu. Je tam nějaký lepší. On jako stří pomalu teda, jo. Je to možná tím, že nemám žádný jako... Jasný, ano, dobře, spousta zombíků. Tam je taky něco svítí zeleného. Elektroniky, fast food, galerie, hej. Dobře. Vedle, dobře. Tak jaký dáš damage? Kde jste, vole? Vámhle. Ty vole. Debile jeden. Okej. Feral utáhl. No ta puška je teda jako lepší teda, jako jo. Počkej, já mám ten. Krobar. Pěkný. A hodil bys mi spíš jako postele než tohleto. Oho, co to je ta? Mám motorku zase, tady. To třeba spíš ty springy, no jako no, ty springy. Já vím jakože... Něco jako všude samozřejmě. Ale potřeboval bych... Galeria. Píš jako nějaký hotel, jo, nebo... Nebo jako tak... Co jako tohle, ty vole, to taky... Co to je ta katedrála, hele? Aha. Ole. To
Kvalitací hajzl. Den. Co tady viděl, vole, do prdele. To nebyl lítací, tamhle. Pojď sem. A to je velký vlog docela. Takhle zkoušíš, vole, ten... Tady jako bude hovno tý katedrále, tam jako nic. Vymalo by mě, kde by mohlo být, ty vole, nějaký... A tady lítající med. Mi to, je mi ten bagel. Pam and pills, jo. Jsou košíky, z toho je co? Nejsou žádný springy, ty mě zajímají. Jsou to teda akorát autáků, ty jako mají jako nějaký. No jako... Tam je bagel. Kde byla? Tam je bagel, dobrý. A tady v té restauraci, co to bylo? Tady nebyly, jo. To je to, co jsem vylutoval, ne? Jo, tady asi... Z těch stůlů to je samý dřevo, že jo? Tady nic, no. To je samý dřevo. Čekaj, ne? Tudy takhle. My se budeme muset zajít asi na tu poušť, no, protože prostě tady nic, tady prostě jako nic není. A ne, se springy vyrobit, než tak budeme ještě píčoviny. Tam je bagel. Tam je bagel tady. Ty bagle padla až sem, ty vole, co bude všim. Má nějaký jídlo, tady nic není, zapadlý ho. To bylo lega vykopaný. Já jenom se musím podívat, spring, jo. Čiči, nedá se to vyrobit. Nedá se to vyrobit. Což je jako škoda. A tam je začal těch... Bůh. Tady nejsou žádný ty, že jo, třeba... Tady v tom baráku, jak jsme byli. Tady vlastně nebyly žádný ty. Nějaký extra... věci, že jo, co jsme mohli takhle rozebrat. Myslím, že jako... A i počkej. Počkej tady. Co jsem z tohohle? Takže tech trash. A ty místnosti nepadají náhodou. To je taky pádám tech trash, že to není úplně. Jo, to je tech trash. Tech trash máme tady, to je jasněčka.
Teďko vlastně budou na to nejlepší takový ty obyčejný baráky, protože ní vlastně jsou ty postele, jo. Myslím, že mají, když podle mě vlezeme sem. No tady... Aha, dobře. No tady zdar. Hle ho, hajzlo. Jsem tady byl nebo nejsem tady? Tady to jako? What the fuck? Jsi jako respawnuli, my se jako zoomit si jako respawnujou. A ty to tady to? Tady jsem byl ty vole. Aha. Nový zjištění. Zombíci se normálně respawnujou. Zatímco loot vlastně ne. Dobré bullshit jako. To jsem jako upřímně teda nečekal. Takže vlastně můžeme asi udělat to, že pobereme zase loot. A nebo, ty všelijaký možný ty věci je jako na prodej a dojedeme na tu poušť. Prodáme to vlastně Jen, všechny ty vlastně věci. Co tady, tady se bude na to nedávno, nikdo nemůže být vole. A tím to vlastně jako budeme mít, že jo. Je to ta blázona. A ty náboje jsou jako fakt špatný, takže já bych to viděl, že ještě samozřejmě přes noc tady nechám a to dělám jako fakt jakože hned. A teď mě zajímá shotgun, počkej. Tady máme shotgun AP slug, jo. 102, ne, 100, cože 102 damage, 10 per pelet. Je to pelet jenom jeden a těch pelet tady kolik? Je takhle, že to v podstatě je to samý, no. Ignoruje jasný armor penetration, target penetration, pokud effective range 9, jasný, effective range 4, to je hodně málo. Co tohle? Effective range, jasný. To je prostě dvojnásobný damage. A teď, jak se má, tady dáme shotgun. Shotgun bleaching slug, jo. To se vyzkoušíme, co to vlastně dělá. A pak máme samozřejmě ještě takže mě zajímá, jestli jsou jakoby slugy, jestli jsou steel AP slug, steel buckshot, takže by měl asi steel AP slug si myslím. Když pak jenom takhle a dáme shotgun shell, máme teda shotgun box normální, jasný, a s tagem steel, takže dáme ten AP slug. Takže to je steel buckshot. A to je kde? Steel. Nějaký železo tady, hovno. To se furt něco dělá, takže dáme tady ten steel buckshot. A dáme jich hrábě 200. Jo, takhle. Takže bullet tip a dám se zpátky ten steel. Jasný. Scrap, oprava. Nepotřebuje. Takže tady házím se ten bordel, ten potřeba teď jako na prodej. Ještě tak srovnáme. Si teda necháme opravit všechno tohleto. Taky. To je to se samozřejmě hodíme do bordelu.
technické věci. Tak tohle, tohle, to dáme ještě takhle. Jasně, ty to sežereme, já ten co to ani bylo. Cože technika, 1, 2, 3. To je to ještě prodej. Tohle to steel, jsem si nějaký steel, se jako vždycky na opravy, mi to je sní. Co tady z tohohle toho? Teď. Počkej, tady se udělalo tohle a to potřebujeme samozřejmě dát na naše nejlepší zbraně, takže to bývá. A na... To dělá co, ne? Please damage to dá, že? Tu, jo, jo, super, super. Takže, moc. Zatím hodíme sem. Taky máme dost. Ještě bych chtěl vyrobit aspoň, advanced. Takže, tak dáme mod. Všechno se jmenuje mod. Hohoho. Cože? Čili potřeba teda jeden, dva, bych tady vždycky potřeba jako vyrobit. Takže dáme favorite. Dáme pin. Budeme určitě potřebovat stále steel. Stále tohle tu budeme potřebovat. Stále mechanical party. Stále springy. To springy. To je ty... To je ta potřebuji se udělat nějakou... Co máme nějakou murky water? Murky water. Samozřejmě jen straw. A samozřejmě potřebujeme milion kostí. Gulu efektivně se dělá takhle, takže makej. Určitě necháme být teda ještě dva. Ještě to je takový. Já tohle. Ikurisy nepotřebuju. Počkej, kecám, advent, to je to. Ikurisy nepotřebuju, ergonomic grip. Milliard usage weapon of bows. Magazine extender. Magazine extender jeden. Druhý, třetí to nepotřebujeme. Polyméry, co to je? Flight, jasně. Jakoby nepotřebujeme teď nějaký ty jako extra módy, jo. Když se to podíváme tady, tak vlastně Modifier's Crafting nás potom... Tady jsou potom ty lepší ty, a tady je potom ten Silencer a Armor Shredder mod, to je vlastně Armor Shredder mod. Ale, co bych mohl udělat, je si udělat lepší taktiku Assault Rifle. Hovno, taktiku Assault Rifle. Advanced Machine Gun, vole. A Advanced SMG, SMG má špatnou kvalitu. Ale můžeme udělat hezky tohleto, takže, he. Takže počkej, kámo. Tohle, co se strž do prdele. Je potřebujeme části zbraně. Auto rifle parts. Tohle. Barel. A nějaký ten receiver, co to je? SMG, to je M60 receiver. Hopu, hopu, fo. Easy. Bum ho. Co pak tady mám? Co tady běhá? To je bagl, ty vole. Někdo říct, kdo tady se střel, koho, že to mám prostě bagl. Takže to bych viděl jako, že takže vykraftíme si tohle. A na M60, pozor, tady mám. 1, 2, 3, 4, ale nepotřebuju ten automot, jo. Takže každopádně. Tím pádem se tam ještě hodí dát. Hodilo by se mi tam teda dát. Ten Armor Shredder mod. Ten asi ono. A to dělám takhle. Já teď to s tímhle vydám. To vydám takhle. Takhle.
Ten se dá na M60. A ještě jeden vata potřebná. Nějaký, co by se jako hodil. To je to. Handling while moving. Zkusíme tam dát. Silence by tam dal až ten lepší, no. Počkej, jsem to viděl. Já mám ještě jeden magazín, jak se do prdele. Já dokonce mám ten... Víš, to jsme to můžeme zkoušet. Hejde tam dát, no. Hele, M60, tak o kolik je lepší M60 než ta? 91 damage. On je jako slabší. Počkej. Takže já když to všechno sundám, jo. Kolik má? 113. Ta je slabší. To už jako nebudu. Tak to počkej. Tak tím bájem já teda chci zpátky svojí tu. Kde to je? Tactical Assault Rifle. Pěkně mi to. A to se teda podíváme teda do toho dalšího videa. Stavíme se tady ten auto. Ať se tady držíme. Vyrobím jí. To není ono. Počkej. Já jsem to viděl asi. Kurva vedle. Co jmenuje, vole? Tactical. To nemám. To musím je robit. Tactical. AR. Tactical. Takže. Takty. K-A-A-R receiver. Já mám steel. Nic. Na to uděláme v dalším videu. Takže. Zatím se mějte a čus.